Často se setkáváme s tím, že lidé chtějí moc pomáhat a chtějí také znát konkrétní příběhy, komu pomáhají. Takže skrze dobrovolníky mají možnost poznat naši práci, naše klienty. A já musím říct, že forma divadla, která tady proběhla, je velmi zřídka u nás a moc si toho vážíme a těšíme se, že třeba skrze divadlo k nám připlou další dobrovolníci pomáhat našim klientům. Děkujeme za ten dnešní zážitek, jsme si to užili, líbily se nám písničky, líbily se nám kostýmy, líbily se nám říkanky, děti byly moc šikovní, krásně zpívaly a hrály a pro nás to byl skvělý zážitek, děkujeme. Tak my jsme moc rádi, že jsme tady mohli vystoupit, vyzvat naše školáky šikovné a dojmy z divadla, já myslím, že jsou skvělé, že nás to prostě moc baví.